Přála bych si, abychom žili v normálním světě, který funguje. Já si samozřejmě prvotně přeju, aby naše rodina byla zdravá a asi této republice, aby se v té zvláštní době začala celkově uzdravovat. Tahle zemi bych přála, aby její občané drželi spolu a aby se vzájemně respektovali. Sousedům bych chtěl popřát, aby měli dobrou úrodu švestek, výbornou slivovici a aby i oni měli dobré sousedy. České republice a nám všem bych chtěl popřát naději. Naději, že se spolu dokážeme ze všech průšvihů a těžkostí dostat. Já bych si obecně přál, aby se Česká republika nějakým způsobem přesunula do 21. století. Přála bych se, aby se co nejdřív otevřely hospody, bary, kluby, kulturní akce, divadla, muzea a tak různě, už se na to moc těším. Rodičům bych přála samozřejmě hodnější dceru a ať to všechno zvládnou. Přeju České republice, aby si všichni mladí lidé uvědomili staré české přísloví, že řemeslo má zlaté dno a těžká práce se vyplácí. Tak já bych republice popřál především větší podporu rodinným farmám a popřál bych všem poctivým farmářům, ať se jim daří. Já přeju Česku konečně poctivou a slušnou vládu. Ale co bych do příštího roku opravdu moc ráda popřála nám všem, abychom mohli konečně volně dýchat, a to ve všech smyslech toho slova. Já bych vám hlavně moc přála, abyste mohli opět dělat to, co máte rádi, to, co třeba celé životy budujete a to, co vás živí. Popřál bych všem živnostníkům, aby měli hodně síly a odvahy do toho příštího roku, protože přinese řadu jako nelehkých zkoušek, ale zvládnout se to dá. Přeji nám všem, abychom k sobě v příštím roce našli cestu, aby v naší zemi konečně zvítězila slušnost a odpovědnost. A to dokážeme jenom tehdy, když budeme držet spolu.